Minule byla v Loskutákově řeč o výchově a výcviku psů a teď v tom s Kačkou Gurskou budeme pokračovat. Kačko je něco, na co jsme zapomněli. Tak minule jsme si řekli, jak je důležitá dominance versus pes versus člověk. A nyní bychom si ještě měli říct, že než začneme s nějakým výcvikem, tak je důležitý si nastavit vztah s tím pejskem. Jak na to? Tak úplně nejlepší je, když si pejska přivedeme domů a je jedno, jestli je to štěňátko nebo pejsek třeba z útulku, tak nejjednodušší způsob je to, že jeho krmnou dávku si vezmu a můžu jí mít celou dobu v nějakém pamlsníku nebo v kapse a můžu mu tu krmnou dávku propamlskovat v rámci poslušnosti. To je jedna věc, potom často, s čím se asi setkává úplně každý, tak to jsou loužičky podobně. Jsou takový dva nejčastější způsoby. Buď to ten pejsek dělá, protože nemá ty návyky, neumí čůrat venku, myslí si, že doma je to v pořádku. A druhý nejčastější je to, že pejsek se počurává v rámci projevení emocí, nejčastěji přivítání, když ten člověk přijde z práce nebo po nějaký delší době domů. Když se zaměříme na tu první variantu, tak pejsek, pokud nemá ten návyk doma, tak když nám provede nějakou tu loužičku, počurá se nám tam, tak určitě nemá význam ho nějak trestat nebo ho bít. Často lidé dělají to, že mu za trest vemou čenich a budou mu to vymáchat do té loužičky, což je častá chyba a nešvar těch lidí. Úplně nejlepší je toho pejska ignorovat, dát ho třeba jinam někam stranou, aby nás neviděl, jak to uklízíme, tu loužičku. A následně při venčení, ve chvíli, kdy tu potřebu vykoná venku, tak ho můžeme odměnit pamlskem a naším přívětivým slovem. Hodný, výborně, můžeme mu i zatleskat, to je pašák, výborně. A ten pejsek si hodně rychle spojí, že ve chvíli, kdy to udělá doma, tak je tam ignoranství, ale ve chvíli, kdy tu potřebu vykoná venku, tak je tam naše velká pochvala. Co ta druhá varianta, když nás pejsek z radosti počůrá? Tak ve chvíli, kdy přijdeme domů a pes projeví tyhle ty nestrávné emoce, kdy má obrovskou radost toho, že nás vidí, tak je důležitý se od toho odprostit, ignorovat ho, přijít normálně domů, pověsit si kabát, odložit kabelku a projít. A ve chvíli, kdy ten pejsek se uklidní, což je normálně přirozený, že ten pejsek se po chvilce uklidní, tak následně se k němu můžeme sklonit a úplně klidným slovem a hlasem ho můžeme pochválit a přivítat. Kačkou, jaké děláme nejčastější chyby při výchově? Tak spousta lidí má potřebu trestat pejska v nevhodnou a nesprávnou dobu. A to znamená co? Tak, že přijdeme domů a teď tam uvidíme vyhrabaný koš nebo poničený nábytek, případně nějakou loužičku. A spousta lidí teď má v sobě tu nahromaděnou zlost a vztek a mají potřebu toho pejska za to potrestat. Takže jdou a teď tomu pejsku je pěkně vyčiní, ale je to úplně zbytečný. Ten pejsek totiž žije přítomností, takže on absolutně netuší, za co to má. A spousta lidí mě potom říká, ale on to úplně ví, protože já přijdu a už má takhle ty uši dozadu a krčí hlavu. Ale to není proto, že ví, za co to je, ale protože ten člověk najednou udělá tohle, ta zlost a ten vztek k něm naroste, takže zvedne automaticky ramena a tu hlavu a to je dominance. Takže je tam důležitá i ta řeč našeho těla. Přesně tak, přesně tak. To je de facto úplně to nejdůležitější. A potom, jak toho pejska potrestat? Vy jste říkal, že ho nemáme trestat, jak mu říct, že tohle už prostě nemá dělat? Tak úplně nejjednodušší a nejlepší, jak toho pejska potrestat, je, když to vidím. Když vidím, že se blíží k tomu koši, má tu tendenci, tak je důležitý k tomu říct ne, tu korekci rukou a vyhradit si ten prostor. Je důležitý mu říct, že to nemá dělat a tam vůbec nemá chodit. Na zadek tedy nemá dostávat rukou, co třeba složenýma novinama? Často se říká, že ty složené noviny jsou lepší a že ten pes si to zapamatuje. Vůbec nedoporučuji trestat zvířata jakýmkoliv předmětem, protože při nesprávné výchově a nesprávném praktikování může dojít k tomu, že ten pejsek si k tomu vytvoří vazbu a ve chvíli, kdy uvidí i byť cizího člověka nebo nedej bože dítě s novinami, tak po něm může zaútočit už jenom proto, že čeká nějaký trest. Jaké jsou tam další chyby, třeba při setkání pejskařů na jednom hřišti nebo na cvičišti? Tak to je taky potom častý. Když jsou pejskové na volno, tak ten páníček si toho pejska chce zavolat, samozřejmě pejsek neposlouchá, takže tam až na nějaký 350. pokus nepovel ke mně, tak pejsek se přišourá a ve chvíli, kdy se přišourá, tak spousta těch páníčků má taky tendence ho zmydlit a pořádně ho vytahat a to je taky špatně. Protože ve chvíli, kdy ten pejsek přijde, byť na 350. pokus a byť pomalu, tak my bychom ho měli pochválit. Právě aby ten pejsek se naučil, že k nám může chodit, že u nás má důvěru, že my ho pochválíme, dostane dobrůdku. Kačko, já myslím, že teď jste nám zase otevřela oči. Děkuji moc za to a příště zase budeme pokračovat. Tak se máte na co těšit.